Aha, čau, já jsem Knupka. Vítám u nové série ze hry RimWorld. RimWorld Space, aby byl přesný. Jedná se o novou sérii a bude se odehrávat vlastně celá na lodi. RimWorld je stejný, jenom jede to všechno na novější verzi. Ne úplně ten nejnovější, kvůli modům, některým, které jsem chtěl zakomponovat tady. Takže je to mod vlastně Space, Outspace, nebo tak nějak, je to mod, jo. A příběh je lehký, jo, probudili jsme se na lodi, jsme tady sami, teď jsme vlastně vylezli z spánkové komory a tak náš příběh začíná. První, co uděláme, je, že si prozkoumáme loď. Já bych zjistil... A tady máme můstek. Pěkně vyzbrojený můstek. Tady máme místnosti na spaní. Tady máme hezké... Co to máme? Projektor. Nějaká simulace asi. Kouknu ještě ven. A takhle vypadá naše krásná loď. Je pěkná, nevidím tu žádné poškození zvenku, zvenčí. Ale ještě se tady... Tak to je zvláštní. Máme tady vězně. Veli. Vězně. Zatím spí. Tak já se ho pokusím dát do komory. No, jelikož tohle bude moje lůžko. Zlaté lůžko. To bude kapitánská kajuta asi, no. Tak tady máme RTGčko. A náš počítač. Palubní počítač. Tady máme štít, ale zvláštní štít. Máme archeotechnický štít. Archeotechnologie. Tak to je zvláštní. No, tuhle technologii získat je dost skoro nemožné. To se buď ukradlo, a dokonce s RTGčkama pro založení napájení. Tady máme náš lodní fuzní reaktor. Máme tady torpédo launcher, takže loď je očividně celkem ozbrojená. Podle toho, co víme, tak tahle loď se jmenuje, je to Explorace. Aha. Takže je výzkumná loď. Není schopna interstelárního cestování. Chybí nějaký motor. No. Počítač máme, tady mám ještě pár místností prozkoumaných, ale nejdřív se podívám do těch vedlejších. Jo, jasně. Tady máme ještě místnost, kterou nemáme prozkoumanou a tady. A tady je lékárna. Tady to ještě nemáme. Tady je zbrojírna. Dobře, super, naše loď vypadá skvěle. Velmi se líbí. Je trošičku divná. Většinou, když takhle nastartuju jakoby save, vlastně novou hru, tak většinou tady je jakoby nějaký kousky lodi jsou vlastně zničené. Ale teď je to asi speciální scénário, jsme tady sami, většinou ve 3, ve 4, v 5, je to random. Ale jo, jako jeden na celé lodi, to se mi líbí. Hráme za barona, je to technician, no. Jeho syn umřel, no, tak to není dobrý. Jo. Takže máme tady vězně. Máme tady vězně, bychom mohli tady uvěznit. Já jsem ho zatím dal do komory, ať tady nehuláka a hlavně nespotřebuje jídlo, protože ho moc nemáme. A máme tady ještě v lednici. Máme tady záchod, tady je záchod asi pro posádku a tady je záchod pro kapitána. Samozřejmě, hned si předělím to lůžko. Baron je na tom celkem kritický, nechám ho chvíli tady pobíhat. Dnes ještě okno. Ale nic tady není, jenom ta loď. Takže, loď máme celou prozkoumanou. Je to zvláštní. Jsou tady jaké záložní baterie asi pro... A ne, já už vím, k čemu to je. To je pro zbraně.
Každé zbraň, když střelí, tak potřebuje nějakou energii sebrat z baterií. Bez baterií by to vlastně nefungovalo. Když se dobíjí fuzním reaktorem, fuzní reaktor má 3 polohy, vlastně 4. Když ani jedna z nich není zapnuta, tak je vlastně ta úplně první poloha, ta nám dělá 10 000 W, stačí to na celou loď. No skoro celou. Nenabíjí se. Nevadí. To nám nevadí. Takže vlastně, když klikneme, tak jo, ono to normálně, klasicky by to vydrželo 3,7 let letět. Když to zapneme, tak to vydrží 1,2 let, jakoby overclock, jo, overdrive. Jakoby dáme tomu pěknou sílu. Tím se zvyšuje stabilita reaktoru, nestabilita bych spíše řekl. A čím větší, tím riskantnější to je. Když dosáhneme, dejme tomu 200 instability, tak je možné, že se to rozletí na kousky. První poloha nic nedělá, ale druhá, jak vidíme podle toho tady znaku, už je dost nebezpečná. Ta třetí je, jako, jde to rychle nahoru. Ale máme 70 000 W. Jo, to tím si rychle dobíjím baterie. Ale riskantně, no. Já nechám první polohu, ať se nám dobijou rychle baterie. A já, co tady tam děláš? A jo, já jsem nechal dělat ty. Tady máme Composite Vest, Uranium Fluoride a Hull Canister. Hull Canister, to jsou tady tyhle kanistry. Je v nich vlastně taková látka a z nich jde dělat strašně rychle a dobře stěnu. Tyhle stěny. A dokonce i zem. Jo, kdyby se něco stalo, třeba se to tady zničilo, trefil nás asteroid, tak to můžeme vlastně rychle zadělat. Ale o to tady je toto zařízení. Tady tohle je spíš manuální. Jo, kdybyste chtěli jakoby rychle tady postavit nějakou část lodí na rychlovku, tak tohle je perfektní věc. Jinak se používá tady toto. Tohle je automatické. Jedem, až mi to doplní na full. A tohle je peckovní věc vlastně při Berklu, jo, kdyby na nás zaútočila nějaká loď. A selhali štíty a trefí nás a dejme tomu tady zničit toto. Ale máme tady lidi a přežijou vlastně ten náraz té rakety nebo laseru, čehokoliv. Tak to vlastně zablokuje a hned to vlastně vyplní ty bloky, tak jak to je tady. Kromě tohohle. Ale tohle a ta zem to bude vyplněné. Takže se nic nestane. Oni přežijou, možná budou zraněni, ale přežijou. Zničí to veškeré věci, co to zničilo, ty se neobjeví. Ale vlastně zachrání to tlak v místnosti. Protože jak nemáte oblek, tak to je strašně rychlovka. Oblek momentálně nepotřebuju, jelikož je to strašně zpomaluje to. No. Hodně rychle to zpomaluje. A jak při práci, tak při chození všem. Jo. Kouknu se ještě na technologii, jako máme vyzkoumáno. Mám tady super mod. A to, že si už nemůžete tak naklikat jako tady. Jo, že chci tady dělat toto chci. Ne, my máme semi-random research. To je super mod. Strašně se mi líbil, tak jsem si ho tam hned nacpal. A ono to vlastně vybere jednu random věc. Jo, teď si můžu vyzkoumat třeba solární panely. A nebo to může být třeba lodní počítač, teď bude zkoumat. Jo, záleží to na rare a takových různých věcech. A týká se to vlastně i těchto zbytkových modů. Máme tady Dubsagin. To jsem tady chtěl strašně přidat, jelikož mi přišel jako dobrý nápad dát na loď vlastně potřebu pití a vlastně potřebu na záchod. To se mi strašně líbilo. Přidává to taky dobrý aspekt do té hry. Tak, tady máme prostetikum. To jsem taky musel přidat, jelikož mám rád, když se trošičku mutuje. A to je přesně ta instabilita. To, co se teď stalo. Ani nevím proč. A já jsem nechal zapnout ten první ten. No jasně. Tak to počkej, proč jsi vzal helmu? Nevadí, ale do zbrojery nechoď. Co bys bral nějaké zbraně? Dokonce vestičku si vzal, dobře, tak si nech. Master helma. Kompozit, nějaká vytuněna. A my máme požár. Tak to počkej. To bych
prioritně u vás. Ježíš, máme. No nevím, jak se toho teď zbavit. Nějaká radiace. Tady je. Mělo by to OK, já už to dělat znovu nebudu. Poprosím, až to spraví. Všechno. Jo, opravy dáme Fire, Patience, Doctor, Bed Rest, Childcare a Basics. Jo, to jsou switche. Tak dám prioritní a ještě oprava bude na 2. První, co chci, aby opravoval všechno a bylo super. Tak se vyspí a doufám, že ten kouř tady zmizne a nezůstane tady. Tak, co tady ještě máme? To je asi všechno. Já myslím, že jsem vám o lodi takhle asi řekl všechno. Máme tady ještě science, jakoby vědecká místnost. Jo, je tady můstek. Jsou tady 5 konzolí. Jo, to je komunikační konzole. To je, kdyby nás kontaktoval nějaká jiná loď, tak ji můžeme taky kontaktovat, nebo odpovědět. Máme tady senzory, jo, můžeme se podívat vlastně třeba na tuhle bejsku, jo, můžeme se podívat na tohle políčko, můžeme to oskenovat, podívat se přímo na místo. K tomu slouží právě tahle věcička. Tahle věcička je vlastně v dvou variantách, a to je basic, anebo ještě obrovský senzor. Ten to skenuje automaticky a může skenovat i protivníkovi vnitřní jakoby části lodi. Takže vidíme, kde je třeba reaktor a další věci. Proč nám to znovu bouchlo? A nebo to je právě ten kouř, co padá. To nevím, to je nějaká novinka? Doufám, že nám to neníčí jako věci. Ne. Tady máme jídlo. Tady dáme prioritně jakoby nespracované jídlo. Jo, přesně. To je tam nahází. Dáme tomu větší prioritu. Aha, dáme tomu důležitou. A to tam pěkně nahážou. Tady to je hezké. Palubní počítač. Tohle dělat ještě nebudu, protože já nevím, jaký on bude. Jo. Myslím, že se může stát, že vlastně probudím počítač a nebude to dobrý. Má vlastně 3, myslím, věci, které může dělat. A to je, že automaticky skenuje přes senzory. Nepotřebuji mít někoho u těch konzolí, jo. Science konzole, to je vlastně vědecká konzole, ona skenuje. Jo, taky s tím jde právě skenovat pro lodě. Skenovat vlastně různé kulty, nebo jak by to nazval. Jo, třeba na Měsíci může být nějaká blízka, tak tím to najdu. Můžeme se taky podívat přes toto, ale to funguje jenom jakoby odkaz na basic senzory. K tomu to složí 2 konzole, protože to někdo musí dělat. Jo, ale samotný počítač lodní to dělá. Potom tady máme pilotní konzoli. My ji moc používat nebudeme, ale při válce takových věcech je dobrý tam mít, jelikož přidává to power vlastně. Jo. Když tam někdo je, tak to přidává třeba 30% na 30% šanci se vyhnout střele, 30% přidá výkon motorů a takových jenom těmhle 3 věcem, nebo 2. No. Ale jakož máme počítač, tak ten to dělá za nás. To za nás nemůže dělat, je komunikační konzole, taktická konzole. Taktická konzole slouží, to je další takový plus, to myslím dodá 50% přesnost na výstřel zbraní. Na to plus myslím nějakou vzdálenost, že můžu dostřelit dál. A jdou tady přesto zapnout štíty, ten vám můžu ukázat. Máme archaotický štít, ten je mnohem silnější než klasický. Ta loď je jim vybavena od začátku, což, jak říkám, tohle lodě moc nemají. Většinou tam je ten klasický, archeotechnický. Ten myslím jde získat, ale strašně těžko. A to je teď vypnu, protože to žere energii. Dost. Tak to bych vám řekl, to je asi všechno o můstku. Máme tady ještě Space Shuttle, jo. Tohle je vlastně klasický, jak máte v Rimworldu. Ten, ježiš, teď to není, ale nemám vyzkoumaný. Teď máte ten klasický shuttle, ne? Hodíte tam palivo a on prostě vyletí na nějaké místo na mapě. Tak tyhle věci jsou mnohem lepší. Oni se můžou dostat až do vesmíru a vlastně na jakoukoliv polohu na mapě. Jo.
jakoby, jsou tam dva lety. Buď to letí a spotřebuje to všechno palivo, jo, úplně 100% musíte mít. To znamená, že to vyletí až do vesmíru a jakoby na loď. Zpátky z lodi dolů to zabere jenom trošičku paliva. Ale když vyletíte na loď, naplníte vlastně palivo a letíte zpět na zem, tak můžete kdekoliv přistát. Kdekoliv, kde chcete. A je to samé jak přistání, nebere to nic skoro. Jo. Problém se pak dostat zpátky. A je taky rozdíl, že když už jsem na planetě a chci se přisunout na místo, tak to žere mnohem víc, protože naletíte vesmírem, ale atmosférou. Tak věc, na kterou myslet. No. Takže to má nějaký určitý dosah. Je to všechno. O lodi. Jo, je to strašně hezká loď. Čekal jsem, že bude třeba zničená z poloviny, nebo tak, kde mi bude chybět to křídlo celé. Často se to tak spawnuje, ale teď to není taková situace. Takže super. On nám teďka vaří a já už jsem si dal výzkum, takže určitě máme dost práce. A vyzbrojím ho pistolí. Armoru už si vzal očividně sám. Jelikož mám v plánu přesné střílení, výborně. Tak a já mám v plánu teď probudit vlastně tu umělou inteligenci. Tak pojď, tohle necháme otevřené. Tohle taky. Budu střelet z dálky, kdyby náhodou. Takže Aldron. AI dron. Aldron. Aldron. Je to umělá inteligence, stará 18 let, takže 18 let je asi tato loď v provozu. Počkej. Tak ne, 1023 let je v provozu. Dron je asi nově přidaný. Jo, je to vlastně machine persona, jo, je to dělané vlastně z takového toho jádra, co se snažíte získat celou tu hru pro loď. Tak tady to ta situace není. Ale vlastně vy můžete vytvořit vlastně takového panáčka. Jo. Kdyby vám zemřel kolonista, tak mu můžete vyoperovat mozek a přes tady tuhle věcičku, nevím, či ji mám. Nemám. Tak to jsou, pardon, tady. Afterlife casket, jo. Tak do toho vlastně vložíte ten mozek a on se vlastně objeví takhle, toho playera, jak jste měli, teda kolonistu. Bude mít stejné všechno, až na to, že to nebude přímo člověk, jo. Jist to musí být taky všechno, ale Armor si to funguje jako klasická postava, jenom má mnohem méně životů a když ji zničíte, tak ji můžete znovu respawnout, jak se vám regeneruje. Jo, je to udělané z nějakého gelu, ta dodává strašně hodně různých věcí. Jo. Vidíte, ono to má o 90% míň to musí jíst, takže to vydrží strašně dlouho. Nějak to fungovat musí. A jsme probudili umělou inteligenci. A vypadá, že v pořádku. Nevypadá, že by chtěla atakovat. Jo, v pořádku. Jo. To je dobrý, že ona nepotřebuje spánek. Vůbec. Ona vlastně pojede non-stop, dokud vlastně nestratí energii do tady tohohle jádra. A my začínáme. Podíváme se určitě na místo, kde bychom mohli přistát. Zatím ještě ne, máme dost vody. Jo, voda je hlavní věc, kterou potřebujeme. Bez ní neporostou rostliny. Jo, tyhle inkubační věci. A hydrofonie, nebo jak se to jmenuje? Hydroponics. Tak potřebuje vodu. Jo, rostliny potřebují vodu. Tak to je no. A já mám hlavní cíl. Podíváme se na mapu. A vystal bych tady na tohle místo. Tak můžu dostat. A asi přistanu tady. Protože to je klasicky, jak máte Rimworld bez modu, tak víte, že tam je loď, jo. Taká ta klasická. Z těch takových částí, no. Klasický Rimworld. Jenže tady tohle je trošičku, jelikož je tu vesmírná addon, tak tam bude přímo obrovská vesmírná loď. Já z nich chci vzít nějaké věci,
pokradnu ji, rozeberu na materiály, jo. Takový bude plán. Ještě teď určitě ne, budu potřebovat víc kolonistů. Takže musíme sehnat lidi. Jo. Přemýšlím, že bych počkal na loď s otrokama. Jo, pobral bych je a potom bych je samozřejmě změnil na kolonisty, když z toho budu mít dost velké minusy. Ale jo. To bude plán. Já se ještě kouknu, či tady v okolí není nic. Ne, není. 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 Tak, doufám, že jídla nám... Tolik produkce jídla nám vystačí pro 2 lidi. No, 1,5. Možná i méně. Začneme výzkumem. Někdo z nich bude muset dělat ten výzkum. Má tady přidanou super věc. Je to guard, jo. To je právě, jestli jste si všimli, tak tady mám patrol, protect a guard. To, když budu mít baseku, tak chci, aby kolem ní stali non-stop lidi. A ne, aby tam byly turety, které jsou nepřesné. A ještě k tomu můžou trefit jedno z našich. Tak jeden z modů. Nemůžu mluvit jenom o mody, bo tady bych zůstal 2 dny. Vyčistím, tak urychlíme to. Ní celou loď pročistí pěkně. Umělá inteligence nepotřebuje spát, což je super. No. Mamut znamená, že když klesne hodně nízko, tak se může zbláznit. By nebylo dobrý. A s tím se dá vypořádat. Jakož on spát nemusí, tak i místo spánku mu dávám vlastně rekreaci, ať se nezblázní. Jdem jako vhodný nápad. Aby se mohli setkat, tak udělám takhle. No, takže teď se může krásně bavit. Máme tady holodek, takovou simulační místnost. On vzal pití ze záchodu. Cože? Proč je tady tohle takhle na boku? Prosím tě, přeinstaluj to. Děkuji. Já si budu muset vypustit ten dým do vesmíru, či jak. Jinak nevím, co jako... Jinak tak ne. Dobře, počkáme, ať se vyspím a to urychlím. A máme strašně hodně různých zásob věcí, železa, dokonce i plastoocele, což je ten vesmírný materiál. Jak se kouknem, tak vlastně jedna kostka lodi potřebuje 16 železa, 4 ty plastoocele a 1 komponent, takže lodi jsou velmi drahé na stavbu. Lepší, jak se na ně už objevíte, jenom si zvětšíte, vytuníte, než ji stavět celou. Stavět ji musíte, buď postavíte malou lodičku, vystřelíte ji, protože vystřelení strašně potřebuje, zežere to hodně paliva. Takže lepší udělat malou loď, vystřelit ji do vesmíru a tam z té lodě vlastně stavět větší. Takže naším cílem, Aldron už tam vyskumuje, už tam zkoumal, koumák. Tak, máme tu nějaké jídlo dost, to by nám mělo vydržet ještě dlouho, já se kouknu na planetu. Můžeme opustit loď. Jo. To jsem si taky všiml, že tu je. A jak jsem to testoval, tak to funguje, že vlastně všichni musí být v těchto speciálních kryokasketách. Štípky a kasket. A tady ty klasické od Dreamworldu, tyhle tak nefungují. Můžou tady být, jsou levnější mnohem, ale nevystřelí. Jo. Tady, když dám předem příkaz o vystřelení, tak oni můžu si vybrat místo na zemi. Když loď zničí a lidé ještě budou v těch, tak je tam šance, že uniknou, ale budou random na zemi vlastně. Jo, budeme na random místě, kde se spawnem. On nám tady dělá nějaké ty halfo. Ty bych chtěl použít, že jak vyšlu, chci vyslat
tedy Space Shuttle na Zem, aby jsme měli nějakou základnu a měli z čeho těžit. Momentálně není jak. Bude zatím jediná cesta. Mám tady přidaný Valtek, což je taková zajímavá věc. Taky Fallout, no. No, to je taky Fallout. Tady mám totiž přidaný mod Rim Atomic, což přidává vlastně radiaci, jakoby balistické střely a také různé věci. Jak to na nás někdo vystřelí, tak to zničí skoro všechno. Kromě právě toho bunkru Valteku. Tak jsem to tak zkombinoval. O tom bychom mohli mluvit na stavě. Ježiš. Já jsem si zaměřil jenom na toto. Tady jsem udělal skoro nic. Takže. To nepotřebujeme. My děláme uránium, všeho máme plus minus dost. Já jenom počkám, až on vlastně zatím to zastavím. I ty hulfomy, až nedělá. Jo, musím udělat ještě víc jídla. Takže jídlo, poprosím. Vegetariánské. To nejde. No tak to základní, ale více. Hodím tam na 100 a potom ho zbalím sebou, no. Běž nám udělat žrádla, nebo ty se do toho pusť, barone. Aldron. To je Aldron. Já vlastně můžu z celou lodi přistát. Kde to mám? Jo, go to. Ne. A víš, že to jde? Z celou lodí jde přistát. Dám observ, koukneme se na nějakou lokaci. Jdeme tomu, že bych chtěl přistát tady. Koukneme se na to. Tady? A nejde, přímo na ty místa to nejde. Tak vedle. Načítání vždycky nějakou chviličku trvá. Jo, a tady se můžu takhle krásně podívat. Jo. A vlastně teď myslím, jak to mám, tak z toho lodi vlastně můžu přistát. Jo, tady. Přistát, kliknu a vyberu si, kde z ní bych chtěl, kde bych jich chtěl šoupnout. Tady, no. Je to obtížné najít nějaké místo, tady by to šlo. No. Já rozruším zatím skenerem. Zrušit observaci. Výborně. Naložím vlastně pod. Vyšlu Aldrona. On má u sebe AKčko? Cože? Tak proto tady byly ty náboje. On má u sebe AK. Za APHE. To jsou dobré střely. To si vem určitě. Tak tě naložíme. A naložíme tě i s nějakýma zásobama, až tam vydržíš. 7, já chci 7, 8, tak. No, 10 jídel. Vodu. Vodu ti taky naberem. Vezmeš si 10 vody. Hezky. Zatím to zakážu, až to neberou. Zkazí se to? Neskazí. Tak a Aldrone, poletíš na Zem, podíváš se tam, vemeš si určitě nějaký ten uran, ať můžeš doplnit tu šatlu. Ne, tak moc ne. Jsem zapomněl ty zkratky už. Takhle se dělá 100. Tu 10 prosím dolů. Takhle je 100, takhle 10. Aha. Já bych malé zapomněl na toto. Kolik to má? 300, tak naberem 300. Máme a to unese tunu, takže perfektní. Komponenty, jo, pár si jich naberem určitě. Jdeme tomu 10, jo, chci tam něco postavit, nějakou elektřinu, základní lékárničky, no ty je moc nepotřebuješ, ale možná to bude potřeba. 5 lékárniček vemu sebou. Železo, to budu muset najít tam. Tyjo, to vezme 1000. Máme persona core.
Ty jsi ozbrojený, to není třeba brát. Určitě si vem. 500 prachu. Jo, vem si 500. Teď můžeš tam tradovat dole. Tu vodu si vem, 10. A myslím, že to bude všechno. Ozbrojený je? Aha. Já mu tam přihodím, jak je to železo. 500 taky. Nahodíme to tam pěkně. Ať má z čeho stavět. No. Ty myslíš, že to nadspal úplně do maxima? Tak. A tolik nebude potřeba. Hodím tam jenom 1000. 1000 železa. Furt přemýšlím, či to není moc. Nevadí. Nevadí. A bude, já myslím, že to je všechno. Já určitě vím, že na něco zapomenu. Ale prozatím pošli to tam. No. A teď vyberu vhodné místo. Vodné. Někde, kde je více zima spíš. Někde tady výše nad rovníkem. A pokud možno ostrov. Jdeme se. Tady máme mapu. To je vončo. Tohle vypadá hezky. Ale je hodně hezký. Strašně hodně místa na stavbu. Já rád dělám bunky. Většinou postavím si jakoby základ tady. Problém je tam, že insekt, to jsou takové ty pavouci. Nevím, jak se to jmenuje. Tak jsou takové eventy, že se tam prohrabou, no a je to průser. Už to být celkem těžcí. Máme tam zajímavý asi artefakt. To nějaké věci ze staré války. Osídlené to tu asi určitě bylo. Pračka. Dokonce mechanoidní. Lamy. Tohle vypadá hodně hezky. A je tady animatry. Jo, animatry to přidává, myslím, Royal Edition, DLC. A to je vlastně, jak to říct, psychologie, něco takového. Já jsem to nikdy neměl. Ale vím, že na někoho jsem se koukal na YouTube a je to strašně hustá věc. Můžete střílet oheň z rukou, no nevím, jak to funguje. Ale určitě se tam podíváme. No ale už to tam. Podíváme se tam, uděláme tam mini základnu, vyklidím prostor a asi přistanu s celou lodí. Stejně tady není jako co dělat takhle. Tady trade chip. Nalož to tam. Máme naloženo. Letíme. Samozřejmě. Jdeme tady a přistaneme asi někde doprostřed. Jdeme tomu tady v rohu. Letíme. Doufám, že jsem vzal to palivo, bo jinak se nedostanu zpět. Dobrý na tom, že kdyby náhodou se jakoby tam zábal něco se stalo, tak já ho můžu tady deaktivovat nebo zpátky reaktivovat. A teď nevím, či něco potřebuje sebou. Ať se mi tam... Už to letí. Už letí. Je tam. Výborně. Přistáno. Přistáli jsme. Tak, hoď to na zem. Tyk. A jsme tu. Takhle to funguje. Bude, vidíte, zabrat to trošičku paliva. Jak poletím zpět, tak mi to vezme všechno. Takže ji doplním. Už medituje. Doplníme palivo, ale jakož nepotřebuje spánek, to je nejlepší snad postava, co jde. Už nepotřebuje spánek. Uděláme malý kryt. A už vím, co jsem zapomněl. Já jsem chtěl postavit právě z Hulfomu. Sakra. Jak je to teď zpátky dostanu? Musím postavit... loď, kde je loď? Tady. Máme to? Nemáme to vyzkoumané.
jedna z věcí, my to nemáme vyzkoumané. Ono to sice bylo už na lodi, ale kdyby se nám tahle šatelka zničila, tak musíme přiletět zpátky s celou lodí a potom odletět s celou lodí. Takže je zbytečně ztráta uranu, uranových tyčí, či co to je. Tak. Začneme klasický Rimworld. Jdeme. Jsou celý pěkně. Tady je, já si myslím, dodal mod, že ocel je nehořlavá. Nepřipadá blbý, že by byla hořlavá. Jo, přidal jsem to tu. Steel 0. Není hořlavá. To je takové drobnosti, ale strašně mě to štve. Tak drone, domodli se. Máme práci. Máme hodně práce. Jsi vyzbrojený všechno, možná se ti měl vzít vestu. Ale ty si poradíš, já ti věřím. Struktura. Tady takovou malou kulingu. Dveřmama. Já vím, tak ty teplotu nepotřebuješ. Do minus 104, no, tak tebe zima nebude. Myslím, že ho to zpomaluje, ta teplota. Ale jinak jsem nezjistil, že by mělo nějaký jinou funkci. Strašně výborně. Všechno na 5 a ještě k tomu se rychle učí. A myslím, že on nemůže ztrácet vlastně ten skill. Jo, má logicky, je to umělá inteligence, má to hard disk. Prostě jen tak, co naučíte, to nezapomene. Produkce, kde tě máme? Uděláme nějakou... Určitě potřebuješ někde... Nepotřebuješ spát. Kopat. Takže potřebuješ míst... Máme to? Nemáme. Tak to jsem... A máme tady. Ground scanner. Jo, tady v téhle nové verzi vidíte, že to nejde dát pod střechu. Venku to musí být. Což právě, jak máme tu Mars verzi, kterou hrajeme, tak tam je právě ten problém, že to můžete dát dovnitř, no. V verzi. Ale je to přece jenom stará verze. Nahoď to tam, budeme skenovat a budeme kopat. Proto tady jsme. Jídla máš dost, tady uděláme ti tady zónu. Doufám, že se nezblázníš, budeš to mít tu hnusné. Nalej všechno tam. Tak barane, já doufám, že se naflákáš. Dám ti přístup tady, protože nevím, proč jsi vzal helmu. Pistol si u sebe nech, ale prosím tě se tady... A já vím proč, jsem zapomněl. Tady je outfit. Jsi pracovník, nejsi voják. Pojď si to teď sundat. Přesně tak. Strašně se mi líbí, že tady přidáno tady ta šelfka a vlastně je to taková mini zbrojírna pro můstek. Jo, jsou to pistolky SMG? Typy SMG. No a těžká zbrojírna je prostě pro zbytek posádky. Jsou tu 2 brokovnice, plno armoru. Oh. Co víc chcete? Na lodi jako tam se moc střílet nebude. Ta loď bude střílet. Upřímně nevím, či se může dostat jakoby nepřítel přímo na loď. Já jsem zkoumal jenom ty funkce, co má loď. A shuttle na tak různě, ale... Jinak nic jiného. Já tě poprosím. Dej... Ne, nesundav si zbraň. Ale prosím tě, odnes dovnitř prioritně a tohle taky potom hned. To je tady všechno, co se ničí, ale nějaký kamarád nám tady poslal, nějaké zásoby. A já jsem se nepodíval, kdo to byl. Zavolám. Pravděpodobně to bude Robosto. Persona core. 40 kurb, jo. Já můžu zavolat vojáky.
Ty nové verze, to je úplně jiné. Ale tak, ta Mars edice nepotřebuje víc. A bylo by fajn, kdyby jste mohli jakoby zavolat něco nouzové jídlo třeba. Že by nějaký satelit s nouzovým jídlem. Nevím. Ty jsi OK. Jo, máš komfort, čisto, všechno, co potřebuješ. Ale tady dole, na planetě, musíme si udělat nějakou tu hygienu, záchody, všechno možný. Nemám tady vodu? Ty vzal k sobě? Já schovám, je to trošku divné, ale tohle funguje jak klasický človíček, takže já si tady schovám. Automat. Zapl autopilota. Vlez do baráku s přesností na milimetr. Dobrý. Tak teď prosím tě, ty máš málo skillu na konstrukci, ty to nepostavíš. Joj. A neposlal jsem si tady advanced komponent, tak to je chyba. Nevadí, stejně musíme vzít ty halfomy a všechny tyhle věci, tak já odešlu raketu. Na loď. Přitom nezeberu nic. Nemůžeš poslat prázdno. Tak tam dám jeden kousek tohohle a vlastně hned vyšlo. Můžu? To dává smysl, že ji nemůžeš poslat. Pojď ven. Nechám ji venku, jako chci to mít skryté, protože to je strašně... To má sice 1000 životů, ale nemá to žádný armor, takže... To má dobrý damage potom. Jeden silver a došli to hned i bez toho. Nepotřebujeme. Pošli to na loď. Nemáme náhodou... Můžeme dělat reaktor. Nešlo by. Ani malinký? Dovnitř? Ne, to je jenom... Na loď to jde jenom. Jasně, dává smysl. To poslat jenom na loď. Krásná hudba. Kde jsme hodili? Tady? Tady. Ty to vem na sebe. Tohle si můžeš vzít. Ježiši. Polož to na zem. Ani tak to moc nevzalo. Tak to asi možná i záleží na nákladu. Jak těžký je. To je dobrý. Doplníme. Dáme tam palivo. A naložíme to vodu. To je ta jedna věc, co tam nedali, protože ona je zakázaná. Já si mi nepovolím. Pošlu více vody, více jídla. Kde tě máme? 10 kousků dalších. Palivo. A dalších 300. Proč ne? A ještě uran odešlu. A ne, já nemám reaktor. To jsem zapomněl, ty halfomy. Tady tě máme 45 kanistrů. Odešli všechno. Víc nepotřebuješ. Nalož to. Letíme. Odesláno. Nemáš ty náhodou větší skill? Ježiš, máš konstrukce 10. Ty bys to mohl postavit, ale co já vím, tak tahle věcička složit nejde. Jak kupí. Advanced komponenty. Ježíš. Na ty jsem zapomněl.
Máme. Jistě, že máme a dost. Tak jo, ještě jedna runda. Absolutně nevím, kde jsem skončil. Dal jsem si pauzu. WC pauza. Pokračujeme. Zjistili jsme, že Aldron nemůže postavit ten ground scanner. Penetrační ground scanner. A budu tady muset asi poslat barona. Takže udělám to samé. Jen počkám, až tady přiletí raketa. Možná bych nabral nějaké maso na loď. Zvláštní. Co zde máme? Mýval. Máme tady ty bouchací bumlope. Ale nějakou kozu, srna, zrnku, něco takového. Hodně maso. Krocant, to by šlo. Něco většího. Ježiš. Mega kanon. Ten už bude nefunkční. Teď tě máme. Jakoby nevidím tady nějaké zvíře, které by se dalo dobře sníst. Zatím nic nedělej. No, vidíš, raketec už nám tady přišel. Máme více jídla. Dokonce i vodu. A hlavně máme half foamy. To je strašně super věc. Rychle z toho jde všechno možné stavět, takže postavím malou místnost. Vlastně na spaní. Na záchod, moment. Spání on nepotřebuje. Už bych zapomněl. Kde tě máme? Zde, tady je ta naše latrína. Ze dřeva. Ty jo, dřevo. Dřevo bych si mohl dát na můstek, i když ono tady je už krásně udělaný koperec. Ale někdy by se dalo dát dřevo, třeba tady. Udělat si dřevěnou, no tak to se mi líbí. Nebo tady. A ne, to už je hezké, to už je hezké. Ale dřevo určitě si tady nahoru donesu. Takže tady pokácíme. Já barona tady dolů vyslat nemůžu. Nemá oblečení. Ten by to nepřežil. Seknem tady les. Seknem to dolů. Střih. Nehoď, že se tam zapnete ten bug mod. Bacha na to. Jsme zpět. Jsem zpět. Mezi tím jsem si udělal čur pauzu. Přisvištěla nám tady raketa. Naše. Rozhodl jsem se, že na loď si vyšlu, pokud jsem tady dřevo, pošlu si ho tady nahoru a udělám si dřevěnou tady z hezkého dřeva. Jo, normálně prostě pěknou zem. Ještě přemýšlím, kde bych to vlastně vložil, kde bych to dal. Ale když o tom přemýšlím, tak si tam budu muset hodit, jelikož dřevo je ono hoří, budu tam muset hodit nějaký ten jaký fire sprinkler. Protihořlavě nějaké zařízení. Pojď. Plán je tady dostat barona. Potřebujeme, bylo by fajn, kdybychom našli uran. Kolik máme kolik? 4100. No vydrží ještě dlouho. Reaktor vydrží 3 roky, tam o to se nebojím. No. V případě, že tady máme RTGčka, ty se vždycky dají vzít a někde použít. RTG. Ale dostal jsem výborný nápad. Já můžu dolů zbalit, kolik to váží? 50 kg? Kolik to váží? 20 kg. A dělá to 1200 W. Elektřina. To je výborné. To je jedna věc, co určitě udělám. Tak Aldrone. A i dron. Dobré, dron, budu říkat Aldron prostě. Přezdívka Aldron. Naberme co nejvíc dřeva. Nasvištím to do rakety. Dřevo je těžký? Není to tak těžký. Železo je na tom hůře. Cože? V pořádku?
Aldro, ne? Ano, co kouká na slunce, tak to jo. Mě mi tak napadlo, chci to vyzkoušet. Vypnu Aldrona. Připadá mi také vtipné vypnout Aldrona na dálku. Jo, já myslím, že zmizne totiž. Špatná hygiena. No, jako si bot. Jsi udělaný z persona gelu. Už je offline. Už to nedal. Jsem mohl, pojď. Tě zapnu. Se probuď. Vem si své věci. Ne, to nemusíš. Ubere si to pěkně. Vem si i tu vodu. Všechno, co bylo tvoje. Pokračujem. Tak barone, já udělám jakoby hunting zbraň, jo, nějakou bolt action a nebo, ne, já na ty vzdálené nemám. Budeš to muset udělat lukem. Normálně akáčka musí střela, je C1 střela, dáš hlavičku a bude. Moment. Ona sekne dolů dřeva, toho jsem si nevšiml. Tak tam zůstane takový ten zbytek z toho dřeva. To on sekne taky. Já ho tam nechám. Možná z toho vyroste další strom. Jako takový respawn. Nerad bych toto ničil. Možná tady udělám základnu, ale jenom možná. Doplníme, naložíme a Baron se bude kouknout. Už vím, co jsem chtěl. Oblečení. Oblečení. Oblečení, oblečení. Máme ten přístroj? Nemáme. Každopádně máme coffee. Jo. Ale asi nemáme výzkum na kafe, že? Je. Já jsem nějak moc chybu. Jsem zase zhodil ten mikrofon. Ne, máme tady beer a jo, tady, beer, coffee. Sakryš. Tak to si teď kafe neuděláme, ale máme kafové puby. Nevím. To bude vypadat jak kakao puby, úplně stejně si myslím. Každopádně to nepotřebujeme. Zatím tady prosím tě dělej ryži. Aby jsme udělali lepší jídlo, tak tady nechám dělat vlastně brambory. Tady jahody. Můžeme jahody? Nemůžeme. A jo, můžeme tady. Baron to zvládne. Přitom, prosím tě tady, já mám takovou úplně vtipnou věc a vždycky tohle reinstaluju. Vlastně odinstaluju, jo, o to jakoby schová do takové malé krabičky a já si tam vlastně můžu hned postavit elektrický stůl. A prostě to jenom budu přehazovat. No trošku neefektivní, přehoď to. Ale to se dá. To bylo hezké. Jak on to vzal to železo, protože nechtěl jít zpátky. Jo, abyste se ptali. Tady to železo mám z důvodu, že kdyby náhodou, nevím, či to funguje, ale dal jsem ho tam, kdybychom měli nějaké nalodění, že by tady vletěli, jako dovnitř lodi, nevím, či to jde, tak abych mohl uzavřít můstek manuálně. Jo, jakoby, no vezmu takhle a postavím tady prostě železo, nebo zvenčí. A zabarikáduju. Železo má sice málo hitpointů, za to stěna má dost. Vakuum. A jo, bo to je počítané jako... To není prostor. Když už to máme postavený, tak si necháme vyrobit čepku. Materiálně, vidíte? Nemám daný ten. Kde tě máme? Cotton plant. Jo, chceme udělat tu látku. Cotton. Dělám polovinu, pořádně si to více nadělám. Já mám ten ještě. Synthetic Treat, 75. To by se dalo pořádně využít.
teď udělat párka. To znamená, párka je taká silná, ne, to není bunda, no je to bunda. To je prostě pro zimu, do minus 40 je taká, já vím, měl jsem to na jazyku to slovo, ale už nevím. Jako pořád na zimní bunda, jo. A tady je ta klasická bunda, ta potřebuje 60, ta potřebuje 110, my nemáme tolik, my máme jenom 75. Tak uděláme takhle. Jo. Jacket, TQ, tu udělej taky z toho matrošu, potřebuješ 20, tak to prioritně udělej tu jacket, TQ zatím zruš. A bude vyprodáno. Pěkně se nazbírá toho dřeva. Máme 400 dřeva a to zabere, ani ne, ale zabere to hodně prostoru. Kolik veme místa, když udělám takovýhle prostor? 140. Dřevo tak či tak bude potřebné a někde na lodi jeho účel určitě udělá. Určitě to nebude tady, tady a tady. Tyhle dvě místnosti. Tam bude teplo. Možná mezi místnostmi, jako tady. Někde určitě něco vymyslím. Ne, co to děláš z materiálu? Devil Strand. To se nevyplatí to dělat z takového matroše. To ne. To poprosím, ne. Jí se Joži. Brožit. Znovu. Teď ti zkazím práci, tak mě netref. Výborně. Ježiši. A Ičko nám tady dělá dřevo. No takový. Že bych? Možná? Maso? Nechám, ne. A ty uděláš sněhuláka. Tak to je pecka. Já vám bude psychicky trošku na tom blbějc, no. Ale musím vyřešit tu hygienu. A tam jestli on se může vykoupat? Někde? Nemůže. Přímo voda. A tady je voda. Strašně daleko. A ještě k tomu zmrzla. Zatím nepůjde. Ale můžeme udělat tady. A máme to krásně blízko. Tím blíže, tím lépe. Takže tady. Ze železa? Ne. Dřevo. Není na to třeba plýtvat železo. Prosím? Prioritně to tam naháš. Baron chrape. Aldron maká. Už se uměl. Jo. Nejde se umít asi víc. Nejde. Bude dál kopat, má přístup k vodě. Tohle myslím pitná voda. A nejde z toho brát, jakoby... Tak když. Jak já udělám... Water tap. To se může vykoupat, ale... A to dám hned vedle toho. Z dřeva. A on donese kbelík a takhle to tam nasype. Teď, tady se prosím v tomhle nekoupí. Jo. Super. Cože? Ale ne, já nechci, aby se v tom koupal. Nemá soudný. Sakra. Já jenom nechci, aby se v tom koupal a můžu z toho brát vodu. Jo, jde to. 20 vody. Super. Kolik? 20 vody. Tak to je dobrý. A není to ani prázdný. To je dobrý, protože si můžu poslat vlastně vodu nahoru. To udělám. Já to udělám, pošlu si vodu nahoru, až neplýtvám tímhle. On není nekonečný. Škoda, že nejde ve velkých jakoby kvantitách poslat tu vodu nahoru.
Je trošičku škoda. Dneska jsem nemotorný. Asi jsem úplně hype z toho. A dron s AKčkem. A Ičko, co má v ruce, AKčko. Ještě, že ho můžu vypnout. Tady mám deaktivace, anebo natvrdo vypnu celé jádro. Když ztratím pilotovanou konzoli a to jádro, tak myslím, že ta loď, že jakoby mi dá 2-5 hodin, nebo den, nevím, kolik to je času, a vlastně spadne do atmosféry. Do té doby se já musím jakoby evakuovat. Můžu zkusit vlastně, když to vypnu. Nevím, či to musím ztratit. Sorry, jádro, ne? No jo. Já ti teď nepomůžu. Vypnu ty konzole. Jo. Ne, nepádám. Někam nespadnu. Kdybych vypl ještě motory, pomůže to? Ne. Musí být zničená. Ona musí být zničená. Proměnal drona, já tě tam nenechám hnít tady na zemi. Další sněhulák. Aha, to tady máme. Nějaká mise. No vypadá na to. Dark Shift, blablabla. Special prisoner for him. Child. Já bych to přijmu. Protože se mi líbí, kdyby dostal tu sniper rifleku. A nebo archive kapsuly. Co to je? To je tribe? To je vesnice. To není jakoby. Ona má technologii takových zbraní, jo. Tak to se mi nelíbí. Jestli to je považováno jako za takovou... Sakra. Vidíte, on to jídlo vůbec nejí. Tady zase naopak baron toho nažere, že to není možný. Výzkum. Perfektní, klidně, není problém. Bundu si oblekl a udělej ještě si tu čepičku. Máme dost materiálu, nemáme, chybí nám jenom 5. Z Devil Strandu to určitě nedělej. Cloth, jo, když tak to zmixuj. Což nemyslím, že bude. Cože? To bylo všechno? Tak si oblékni. Natvrdo ti přikážu, ať si oblékneš. A já budu moct naplnit tady tohle letadlo. No. A vemu asi se o vodu nahoru. Proč ne? Zatím tady vysypem všechnu vodu. Sypej to ven. Co nejvíc vody vemu na vodu, i když mi to zabere neskutečně. Stupidně mnoho místa. Sypej to, z toho, všechno. Čím více, tím lépe. Se to může vykopat a potom to vybít to vodu, jo. A já jsem zapomněl, potřebuje latrínu. Hygiena, trest, komfort, nepotřebuje. A jo, potřebuje, blédr. A on se může jakoby kakat kdekoliv, ale nebudu tak zlý. Postavím zde latrínu. Neurální supercharger. To zní zajímavé. Ten zkoumá dost rychle. Pro boha, co děláš?
Máš takový skill? A jo, 12. Chytrý inženýr, to není špatný. Dělej si na latrínu, bo se nevysedeš. Super. A nadělej ještě mi vodu. Nemusíš ji dávat pryč, dej ji klidně kolem toho. Ježiš, to bude vody. Nemusíš dávat tam, protože ji naplníme tady. Voda má půl kila, protože nabereme 66 kg a plus dřevo. Mám půl tuny. Skoro dřeva jenom. Udělám tady zónu na tu vodu, ať to nemusí nosit pryč. Máme kriticky důležité a drinks. Nasypej to tam. To se neskazí venku. Tak je super. Hej. Máš tu dávat drinky? Aha, počkat, to není jako bráno. Kokty. Voda. Water, kriticky důležité. Nenos to ven, prosím. Ty chceš vychlazené, přece ne. Počkat, tady jde dělat whisky? Viděl jsem správně. Tady nevidím, že by měl... Vím, že pivo už tam bylo dávno v Rimworldu. Ale nevím o whisky. Myslím, že je čas to nasypat do toho letadla. Já mám 200, jak jsem chtěl, ale bude stačit. Potvrdit. Všechno to nám nacpím? Dřevo. Ježiš, to bude. Tak to vyložím v té místnosti, tak tam budu mít tak neskutečný bordel. Momentík. Podívám se na výzkum. Já sice nemůžu si zobrazit jiný, ale... Ship. Kanóny, rakety. Tady to je. Personal shuttle. Co na to potřebuju? Transport pod. Aha, to je vončo. Potřebovali vyzkoumat tady... Já zruším automatické research. Ty pody. Ty klasické z Rimworldu, až potom můžu dělat tam ten reusable. Skip. Máme full. Pošleme to na běžnou dráhu. Tak, máme všechno dřevo posláno. Budeme potřebovat. Tak jenom přemýšlím, já nemůžu udělat totiž tamten, jelikož on nemá dost kraftění, že? To znamená, co jde postavit tak dlouho? Si to nezničím, jakoby abych si skill nabýval více a více a více. Zajímavé toto. Scavenge. To jako co? Progress to find some. Fabrication. 200 ocelí. Něco, co může postavit. Třeba toto. A předtím, než to jakoby postaví, tak já mu to zruším. A tak dookola budu levelit. Před koncem zrušit. Tak myslím nabíde skill. Konstrukce. No, ještě se na to podívám, ale myslím, že to tak nefunguje. Nějak to šlo. Nejde. Kůrně.
Či tady je konstrukce. Jo, funguje to o celkem rychle. Jo, on má to učení 2. Rušit. A znovu. Dobře, já to skiknu, nechce se mi dělat timelapse. Jo. Ale... Jo. Já to skipnu, až bude mít ten level potřebný na to. Přišel jsem na to, je lepší postavit křesla. Totiž oni mají nejvíce jakoby součástek na postavení, to je work left, jakoby práce zbývá. Ta je na to nejlepší. Znamená, já to teď grandím, už máme 5000, no už to bude. Čili dát křeslo, je hotovo. Ale bude mít 6000 už. Křeslo zbývá 90, no ještě dost práce. A já ho zruším pro jistotu. A dáme nové křeslo. To je grandění. Ježiš. Jako není to podvádění, furt normálně jako, no. A máme 6 za chviličku. Máme to. Pokročili jsme na 6 konstrukce, naše AIčko se poučilo. Já jsem si tu zase zapomněl poslat ten advec komponent. Já vím, na co jsem zapomněl. Ach jo. Furt to je málo. Kolik na to potřebuješ? Na tu konstrukci tohohle. To chci vědět. Co? Skill 8? To máš ještě co učit. Tak přisvištěla nám tady raketa. Už. A máme hodně vody. Hodně dřeva. Pro balona. Teď už vlastně voda se jenom bere pro rostliny. Jo. Přemýšlím, že bych to úplně zrušil z lodí a nechal jenom... No, zapomněl jsem připomenout, že na lodi, když se někdo vysprchuje a použije záchod cokoliv, tak tady není vlastně odpad. Všechno to jde tady do kyslíkového generátoru. Jo, a tady je treatning, jo. To, kolik to má, to znamená, jak on se jde počurat. Tady je třeba naskočit 10 litrů. Chlastať jeden. Naskočí tam 10 litrů a on to vlastně spotřebuje a přitom dělá vodu, vydělává vodu, jakoby. Takhle to má fungovat. Jenže to je velký kyslíkový generátor, kvůli toho, že to je velká loď. A vlastně já spotřebuji více vody, než udělám. Což je neefektivnost. Takže proto musím mít tak či tak větší posádku. Jo. Aby to mohlo fungovat, aby ta loď zůstala jakoby soběstačná. A už nám 5 součástek, tak znovu. Kolik máme? 400. Dobré, uděláme další skip. Aldron to vzdal. Jsem musel jít projít na procházku. Děláme pokroky. Nevidím tu bavlnu. Tady, t-shirt. Uděláme ti lepší. Jo, 25. Moc to nebereme. Jo, baron už je připraven na výpravu. Máme tu hodně vody, hodně dřeva.
to je super. Ne, proč to vždycky chceš dělat z tohohle materiálu? To ti zakazuju. Prosím, z tohohle to nedělej. Jakýkoliv jiný materiál, tenhle ne. Jsem zapomněl, to jsem zase nestihl. Doufám, že už máš... Ne, ale už tam skoro jsme. To jedno jídlo po tak dlouhé době? Masakr. Vydrž strašně dlouho, přemýšlím. Že bych, no já výzkum nemůžu ovlivnit, ale... Strašně se mi líbí ta biotechnologie, nebo personatechnologie, jak bych to nazval. Nevím. Líbí se mi to. Tak Baron celou dobu zkoumá projekt Supercharger, to je... Vylepšuje to vlastně vědomí a učit se, jo, rychlost učit. Ale přidává to vlastně, to se dává k lůžku, jestli to chápu správně. Je vlastně po celém dnu to, co dělají, tak se jim prostě vlastně skill sbírají v noci, jestli to správně chápu. A to vlastně zvyšuje citlivost jídla, takže víc papaj. A... No to tak asi všechno. To bude asi jedna z věcí, co určitě chci mít na lodi. No nevím. Uvidím, jak se k tomu postavím. Tak teď doufám už... No ještě chvíli. Dávám skip. Já musím se přiznat, já bych rád udělal timelapse, jo, ale já nejsem tak zkušený a nevím proč a strašně dlouho mi trvá renderování, jo. Já to tam jakoby hodím, já používám shortcut, nebo tak nějak. Tenhle program, jo, a strašně dlouho mi trvá renderování. Kdybych natáčel na HDčku, což nechci, tak to je mnohem rychlejší o polovinu. Ale pro mě zatím nemožný. Zkoušel jsem hledat stránky, kde by to vlastně, že bych to video, ten projekt uploadnul tam i s těma videama a nějaký web, že by to jakoby udělal víc počítačů, bylo by to za minutku a vzal bych si to, jo. Ale zatím jsem žádný taky web nenašel a můj počítač na to není. Napadlo mi, že si s větším UI scale, jak jsem se koukal na své video na telefonu, tak vlastně to písmo je strašně malé. Jo. Tak teď jsem si vzpomněl a hele, už máme level 7. A budu to dělat takhle, zvětším si UI, je to mnohem větší a pro vás to bude asi 300krát lepší. Hej. Pokračuju. Překvapivě někdo z posádky se ještě nezhroutil od té doby, co jsme začali. Asi jsem dobrý. Vyzkoumali jsme ten Neutral Supercharger. Dáme screen a můžeme vyzkoumat railguny, xenotechnologie a minigun. Minigun na palubě určitě mít nebudu a na planetě by se šiknul. Ale jak chci být silnější palné zbraně, znamená větší kalibr. Tohle používám, myslím, 45 a cipy. Ne, to používám na to. Na to 7. No, možná ještě o tom popřemýšlím. Já si pamatuju, že to mělo 45 ACP. Každopádně, já potřebuji assault zbraně, jakoby do ruky na rychlý pohyb a ne tak těžké věci. Hlavně pochybuji, když si toto equipnu, tak moc místa mě zbyde, to bude těžké. Takže teď to, co mám, váží 3 kg, jo. Podívejte, kolik místa mi to zabralo. Mám 2 vody, nevím, proč to mám železo. Proč mám železo v inventáři? Jo, jídlo 6 kg. Čím těžší jsem, tak tím pomalejc potom chodím. Jak to mít co nejlehčí výzbroj, moc nábojů si neberu. Balk je vlastně místo, jo. Teď nemám nic na sobě, takže to jsou kapsy. Jo. 20 nějakých věcí může dát do kapsy. Jinak nic jiného. Tohle myslím jde zvýšit baťohem nebo sáčkem vedle sebe, jo, můžete nosit sáček. A nebo takovou vestu, když si přehodíte ho, máte náboje vestu, takovou hezkou. Já jsem zase nevychytal toto, takže to můžu rozebrat. Na to potřebuji 8 a už jsme na 7. Pomalu se blížíme jistě k level 8. Jsme slabí profesionálové.
ty prosím tě pokračuj ve výzkumu. Já se ještě rozhodnu na ten výzkum. Railguny. Já momentálně railguny nepotřebuju. Zaměřím se spíše na ty 1000, 2600, 1000. Já žádnou technologii používat nebudu. V tomhle se nevyznám. Určitě to vyzkoušíme, ale ne teď. Zaměřím se na tohle. Momentálně nic jiného si nevyberu. Tohle křeslo postav. Tam to zase zboř. To je život. Tak, zboř to, teď tamto a potom to zase postav. Škoda, že nemám takový ten čip na Learning Assistant. A počkej, já mu to vlastně nainstaluju. On je Persona Form Gen. On má jenom v mozku má Cardiac Half Cycler. To je... Jo, tak kvůli toho proto nespí. On by asi mohl i... Já má v sobě Muscle Parasites. Počkej, kde to je? Nějaká... Swarm, co je Swarm? Jednoduše to... Celé ta nějaké blíčky, kravinky napodobuje celé lidské tělo, no. Můžu to hodit do překladače, pochybuju, že tohle má podporu na češtinu. Já se vždycky nechám angličtinu, já se aspoň naučím. Když už tak nic. Začíná být teplo, 4 stupně. Já to zase přeskočím. Nemusíte čekat.